Přines. Baku. Ano, hodnej. Štěkni. Štěkni. Ještě. Ještě štěkni. Ještě. Lehni. Hodnej a bum. Hodnej. Ještě. Bum. Hodnej. Vstaň. Hej, pás. Hodnej. Ještě druhou. Hodnej. Hodnej kluk. A plácnem si. Plácneme si. Plácnem si. Pojď. Tak. Plácnem si. Dělej. Bako, to umíš. Šup. Plácnem si. Bako. Bako. Plácnem si. Ano. Hodnej. Hodnej.